piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. Víš, je nějaký důvod, si snad poznáš to při pohledu a očí, když se na ně podíváš. Dostala se lásku, ale ta se rozpadla, tvůj malý kus nebe a štěstí se ti propadá. Někdy si říkáš, jestli ten boj stojí za to. Zásné chvíle se ztratili v odlivu, jo. Jsou zametené a nic není jak vypadá. Pocit, že patří do tvých snů, se ti právě zdá. Udělal si vše, ale k ničemu to nevedlo. Snažil ses moc, jenom sílu ti to vzalo. Je těžký se smířit ze vším, co by skončilo. Je těžký zapomenout na to. Odešel si, ale v srdci na ní nezapomněl, miloval si, ale ona řekla konec. Definitivně pohřbila a ukončila vše, co bylo možný, za vším ti řekla s Bohem. Listen to your heart.